Dobrý den, vážení rodiče, dětičky, hosté, babičky, dědové, strejdové, celé rodinné klany, vítám tady všechny hujery, vítám vás na dnešní zahradní slavnosti. Chtěla bych také přivítat hosty z osadního výboru, osadníky z Mokřin, kteří zavítali k nám na naší hostinu a chtěli by nám dnes naší mateřské školce předat skromný dar. A já bych tedy poprosila, ještě vám řeknu maličko, jaký bude program, bude předání daru a pak budeme mít pasování předškoláků, pak budeme mít program a pak, jestli nám vyzvíde čas, bude hostina, ale pokud někdo bude mít na knap, to nic se nedá dělat. Jo. Možná, že je to hostina, ale zároveň někteří řekli, že jako daně ano, a že v naturálích nevadí nám to a možná se s vámi uhodí. Takže já bych předala slovo představitelům osadních výborů našim vzácným hostům. Prosím o klid. Náš pán z velkých mateřin si vyslechne. Takže slyšte, milí hosté. Podle práva útrpného, ale hlavně z lásky ke zdejšímu pětipanství, darujeme malým pánům z nejmenší část pokladu svého. Tímto ho svěřujeme do rukou vašeho opatrovníka, který s darem naloží, doufejme, že poctivě. Hodnota tato nech napomůže zvelebit panskou zahradu vaši. To vše činíme důvěřujíc správě panství vašeho, z úcty k řemeslu kantorskému, pokoře k časům budoucím a i k pokolení příštím. My osadní mokřečtí panovníci a osadníci při plném vědomí 5. dne poletní rovnodennosti léta páně roku 2014. No víte, co pořádek dělám, že ano. Ne. Náš pán mě pověřil, jestli bych mohla přečíst děkovnou listinu. My, malí páni z nejmenších, vychovatelstvo naše i správa panství našeho, děkujeme. Děkujeme za oběti při plnění práva útrpného, za odvahu při střetech s měšťanstvem, za šlechetnost a milosrdenství. S radostí a vděkem přijímáme tento váš dar, který poslouží k položení základu stavby vzdušného chrámu pod nebesy. Pod nebesy. To nám připomíná, že osadníci z nedalekých nebes mají také k našemu panství docela blízko a je potřeba vyslat posly do okolních obcí a laskavě připomenout právo útrpné. Takže poslouží k položení základu výstavby vzdušného chrámu pod nebesy. Ve vděku a vážnosti máme váš počin a nabízíme vám i nadále přátelství a spolupráci. My, páni z mateřinkového panství v Mokřinách, léta páně 2014. Poklad je můj! Jak to? To není pravda! Já jsem ho chtěl taky! Neboj! Co? Moje zlaťáky byste chtěli? Tak. Ty jsi chtěl taky ty zlaťáky? Co moje zlaťáky?
Pojď! Daj, znova! Co? Daj! To bude moje zlato! Ještě, pojď! Daj, pojď! Tak se ti zachtělo! Co, můj přát? Nikdy! Bezakažně, jo? Tak si zakážeš! Pojď, daj, znova! Nevidíš, viď? Bratře, já to vzdávám. Přátelství je lepší než zlato. Ano. A co ty? Králi, odpust! Nechte to. Slyšte! Tak dobře. Je. Ale... Vycházko nezbedná. Vycházko nezbedná. Ano. Uvrhnout bychom vás měli do žaláře. Omlouváme se, pane králi. Omlouváme. Ale protože náš pan král je vychován v milosrdenství, moudrosti a ve víře v přátelství, dávám vám šanci k nápravě. Z moci vaší rytířské chopte se posvátného meče a užijte jej nikoli v boji, ale pasujte naše předškoláky a povyšte do stavu žákovského. Tímto prosím naše předškoláčky, aby se postavili. Adélka, Kubík, Domča, děkujeme. Já bych poděkovala našemu rytířku. Kam dojdeš? Nějak málo těch předškoláků. Pojďte koučit, aby na vás Tak dělej. Já jo. Od tebe začínáme. Páně, kde ti víš od... Tak. Pavlík Mochec z Mokřin. Jednou nožičku. Může být tak, ano. Kotmen tě pasu na prvňáčka. Na prvňáčka. Aničko Kupečková z Mokřin. Pasu tě na prvňáčka. Pasujte na prvňáčka. Brzo z Mokřin.
Hlasujte na prvňáčka. Adélka Kepešová z Mokřin. Tak já ti patří ne na prvňáčka, ale na školáčka. Dom Časura přes pole z Mokřin. A ti patří na školáčka. Peťa Biederman z Mokřin. Hlasujte na školáčka. Jája Hošek za Sedmerohorami z Mokřin. Hlasujte na školáčka. Milí naši školáci, tato listina, kterou jste obdrželi, je potvrzení, že jsi dítě předškolní pasováno na školáka a povýšeno do stavu žákovského. A protože už umíš hry s puntíky a čísly, znáš barvy, umíš také číst obrázky, malovat a kreslit, jsi dobrý kamarád a kamarádka a také už pomáháte mladším. Udělujeme ti každému zvlášť řád klíče a předáváme vám klíč od školy, protože od září z tebe bude prvňáček a my vám přejeme, aby vás provázela touha po vzdělání, aby vám učení bylo zajímavou hrou, která je plná úžasných zážitků. Přejeme vám, miláčkové, také mnoho radostných dnů a moc šťastný život. Vaši kamarádi, učitelky a přátelé školky, mateřské školky v Mokřinách. Přejeme vám v životě a ve škole hodně štěstí. Asi jo, no, tak nevím, ještě nevím si, kde dopadne zase. Nebo taky no, asi jo, nevím ještě. Tak když to nemůžeme hledat. Když to nemůžeme hledat, tak to nepřichází. Jo? Tady původně došla, že tam bude jezdit, že tady někdo bude, takový páteček, kde byste tak přišli, byste tam Jo, budu. Dobře. To je to samý. Tam dávám pěkný na myčce. Tam dávám 3 měsíce víc, ne? No to je ten, co měl dole, to bylo dole. Ne, No to je on, to bude dole vedle. Já tam nedělá, jak Ještě malý cíčky se začal do lekce dělat. Tak jako já ještě tady já určitě ne, protože mě taky, ať se vám líbí ve škole.
Já bych nevala. A pak, já bych říkala, ty si to říká, já jdeš domů. Ale ať objeví. Já se pamatuju, že tady říká, prosím, přijdeš mi pomoct doma. A říkám, že aby hostila nešli. Já vůbec to mám. Tak, hezký. Ještě odpoledne, pokud ty rytíři chvíli vydrží v těch teplých oblecích, můžete se s nimi vyfotit, každý zvlášť, vyprázdníme nám trůn a můžete i na trůně se vyfotit, bude to možné, ale teď bych vám poprosila předškoláčci, vraťte se ke svým rodičům a já bych vás poprosila ještě o chvilku strpení, máme připravený maličký program. Mařenko, tady jsem. Něco ukážou školáčky, ale něco má takové